tej Pavlovskej dolíně. Túží šohaj po víně, túží šohaj po vínečku, volá na svou frajárečku. Frajárečko, nalej mě. Frajárečka rozmílá, vínečka mu nalévá. Hlídáme od rána do večera, střídáme se po půl dnech, špačků je zatím tak středně, ale očekáváme podle předpovědí, že jich přiletí víc a také rovněž jich bude víc, protože ubývá vinohradů, čili i kdyby nepřiletěli, bude jich víc a víc. Čilkaj sbíráme Bertín zelený. A jaká úroda? No, není to nejlepší úroda, loni to bylo pěknější, ale o to jsou pěknější hrozně. A víno bude? Já si myslím, že kvalitní. No, od té doby, co jsme přijeli do Pavlovic a tady jsme se usadili v takových barevných domcích, opilé sklepy se tomu říká, tak se musíme taky naučit nějaké místní zvyky a tak vlastně poprvé v životě jsem měl možnost sbírat hrozny. Je to zajímavá, krásná práce. Přijela jsem na pozvání svého zetě podívat se, jak probíhá sběr vína, protože u nás se nepěstuje, jsem od Mnichova Hradiště. Mohu vám nabídnout tady? Děkuji, děkuji. Vínečko nevoda, jeho sloboda, treba je kyselé, ale je veselé. Treba je až sa ho nabíje.